tady dneska Slashem, to je on, hrajeme benefiční představení. Hi. Řekni něco, Slashy. Slash is in New York, very good. Very good air and this show commits a server for Luhačovice Korunka. Very, very best. Moc krát děkuju, tak on je Slash, je trošku světej, ale jak skončíme, tak půjdeme domů. Yeah. Možná vždycky, kdybyste řekli. Motherfucking house.